Findus, kocourek fiškus. V domečku schovaném někde hluboko ve Švédsku bydlel starý Petson. Byl úplně sám. V domě měl místo na sekání dříví, kurník, kůlnu na kutění a také suchý záchod. Vše se ale změnilo, když se z nenadání objevil v jeho životě malý kocourek. Kocourek jménem Findus. A já mu říkám Fiškus. Fiškusi, Fiškusi, kde vězíš? Aha, tady. Radši vám ale celý příběh povykládám úplně od začátku. V jedné bouřlivé noci, v hlubokém temném lese, plném divokých zvířat, seděl malý, osamocený kocourek. Byl na světě naprosto sám. Jediná skrýš, kterou našel, byla díra ve stromě, která ho chránila před deštěm. Nedaleko našeho malého kocourka seděl starý Petson ve svém domečku a vynalézal. Tak, už je skoro hotová první metačka drobků ze stolu na světě. Když jím chléb a drobím u toho, vezmu si jednoduše metačku, postavím ji na stůl a otočím ji směrem k drobkům. Kartáčky přitom metou drobky přímo ze stolu a vy je můžete sníst. Co by na to? Jestli budeš pořád tolik žrát, nikdy si nenajdeš kohouta. Petson měl kolem sebe své slepice, ale ty ho neposlouchali, protože měli své problémy. K noze, hapo. Řekl jsem k noze. No tak, k noze. Hapo, nehledej houby. No pojď, jdeme. A sedni. Hodný. Teď očuchej stopu a hledej stopy. Hledej stopy, hapo. Hapo, no tak. Pojď, ukážu ti to. Čichej, čichej, čichej. Výborně, čichej, čichej. Správně, takhle se to dělá. Teď štěkni a vyžeň tu havěť. Hapo? Hapo!
Hopo! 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 Hopo, tady jsi! Proč jsi neštěkl? Hopo, štěkni! Štěkni! Hop, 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 hop! Hopo, hop, hop, hop! To snad není pravda! Hopo, hop, hop! Viděl jsi to? Takže teď si musím nakročit. Teď, člověče, proč to pořád jen sedíš? Ukaž, že jsi pořádný lovecký pes. No, no prosím. No, Hopo, počkej, Hopo. Hopo! Hopo, kde jsi? Ale co pak to tu máme, malého kocourka? Co pak děláš úplně sám tady v lese? Hopo, varuju tě, chlapečku. Hopo, to byl přece on. Kde je to zvíře? Chytil jsi ho? Nebo ti uteklo? To se loveckému psovi stát nesmí. Gustav Sone. Ty si zasloužíš? Teda bedo. Gustav Sone, mě by jen zajímalo. Jen jsem chtěla vědět, jestli nejsi třeba nahluchlý. Řekni mi, co děláš tak brzy ráno v lese? Bírám houby. Ale co děláš ty tak brzy v lese? Já? Za všechno může ten bláznivej kohout. Každé ráno, každičké ráno běžím do lesa jen, abych nemusel poslouchat to jeho kokrhání. Už to dál nevydržím. A ani tohle nepomáhá. Slyšíš to? Už zase? Ty! Jestli to tak půjde dál, skončí v hrnci. Cože? Už to dál nesnesu. Tak se měj. Hopo! Knoze! Hopo! Knoze! Je ještě ve výuce. Malinký Hopo. Pojď! Hopo! Hopo, pojď! Mohl bys... A co Knoze? Bude s tebou, Knoze, můj poklade? Knoze. Beda má nápad. Velmi dobrý nápad. Dobré ráno. No, Bedo, pojď dál. Posaď se. Vypadá to, Petsone, že zase něco vynalézáš. Já. Dáš si taky kávu? Ano. Můj ty bože, teď vytáhl to svoji kávu. V sousedství nenajdeš lepší kávu, než je tahle. Co je tohle? To je metačka drobků ze stolu. Ještě ji nemám doladěnou.
koukni. Aby si už konečně nebyl tak sám a měl společnost. Findus, hrášek, 12 dos, ale já mám dostatek hrášku. Podívej se dovnitř. Tak. Látka! A ta mi má dělat společnost? Ne. Findus? Ty jsi ale fiškus. Jmenuji se Petson a tohle je moje kuchyň. Dáš si trochu kávy? To ne. Myslíš, že moje káva není dobrá? Ale jo. Akorát malý kocourci kávu nepijí. On chce mléko. A až bude starší, můžeš mu dát i něco jiného. Jen ne kávu. No. Ten ale kouše. Tak. Musím se ještě stavit u Svenssonu. Koupila jsem jim na trhu pepř. Bedo. Jo? Nebude se mu stýskat? Po mamince. Ten malý brouček je sám. Musíš se o něj postarat ty? Takže... A Bedo? Ano? Nemůžu být přece máma. Jsem přece muž. Tak budeš jeho táta. Táta. Ale jsem už přece starý. Tak budeš jeho nejlepší kamarád, na to nejsi nikdy starý. No, co si o tom myslíš, ty můj maličký? No, prosím. Člověk na sebe dá největší pozor, když se musí starat o někoho jiného. Tak, ahoj. No, tak tedy... Budeme přátelé, fiškusy? Fiškusy? To ti chutná, viď? To jsem netušil. A teď si představ, že tohle jsem byl já ve škole. Tomu bys nevěřil, viď? A tohle jsou ty trojčata, tady ty nahoře. Svensson, Marta a tohle je máma mé mámy. Vdala se celkem pozdě. A tohle je moje milá teta. A tohle je teta Inga. A tenhle se ti tak smál. Je to dvojitá sranda, když člověk podvede podvodníka. Ty můj fiškusy. Od té doby, co tu jsi, mluvím celý den jenom já. Kdybys mi tak mohl odpovědět. Ale malí kocourci neumějí mluvit, viď? Spinkej, malý fiškusy. O neměj žádné obavy. Postarám se o tebe. Díky častým letním dešťům vzrostly ceny obilí.
běž trošku stranou. Stojíš na cenách obilí. Já takové chci. To na pšenice stojí. Co si to zrovna... Blbost. Pšenice stojí dvakrát tolik jako... Chtěl bych takové kalhoty. Co? Ty jsi promluvil? Já jsem se snad dočistle zbláznil. Takové kalhoty, jako má ten clown, bych si přál, Petsone. Cože? Jsi snad nahluchlý? Chci takové kalhoty, jako má ten clown. Fiškusi, ty mluvíš. Já? Jak jsi na to přišel? Můj fiškus mluví. Můj fiškus umí mluvit. No jasně, že mluvím. A chci přesně takové kalhoty. Budeš je mít. Ušiju ti přesně takové kalhoty, co nejdříve. Jo, kalhoty, Petson mi šije kalhoty. Jo, kalhoty, Petson mi šije kalhoty. Budou totiž s pěkným páskem, cítit budu se pešťákem. Jo, kalhoty, jo, šiju mu já kalhoty. Tady u ty dole volný budou přece ukázkový. Jo, kalhoty zelený, kalhoty, co neškrtí. Hula, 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 hula. Jo, kalhoty, Petson mi šije kalhoty. Jo, kalhoty, Petson mu šije kalhoty. Jo. Pro kočku, co chodí po dvou, je to k smíchu a ne kláči. Pro kočku, co chodí po dvou, je to k smíchu a ne kláči. Můj dvůr už je udělán, já už nejsem vůbec sám. Náš dvůr už je udělán a Petson už není sám. Pro mě. Jo, kalhoty, Petson mi šije kalhoty. Jo, kalhoty, Petson šije mu kalhoty. Fiškus chce už mít kalhoty, ráno čeká na dobroty. Každý den je plný srandy, Petson nemá dvoje kšandy. Každý den je plný srandy, jubí! Petson nemá dvoje kšandy. Je to zkrátka šťastný dům, je to skvělý, že jsem tu, oh, jo! Penny, slyšíš to? Co? Myslím, že tam kokrhá nějaký kohout. Jen snědál. Jednoho dne se objeví krásný kohout a vezme si mě za ženu. Jo, jo, krásný slepý kohout. To je lenoch. Si tu dom.
Petsone! Petsone! Proč jsi mě nevzbudil, Fiškusi? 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 Kau! Běž! Pryč! Vystřel! Nech mě být! No tak jdi! Fiškusi! Neviděli jste Fiškuse? Ticho! Fiškus je pryč. Venku je Gustavsonův zlý pes. A tady mě Petson nikdy nenajde. Můžete mi pomoct? Prosím. Nemůžete mě tu nechat přece samotnýho. Kam jdete? Fiškusi. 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 Fiškusi, je tohle nějaká nová hra? Je to hloupá hra, Fiškusi. Kde jsem je nechal ponožky? A boty? Fiškusi? Ho. Fiškusi? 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 Hopo. No. Už je zase utekl starýmu Gustavsonovi? Hopo? Kde zas vězíš? Hopo, pojď ke mně! Hopo! K noze, pojď! Tady jsi, jen pojď ke mně. Teda, ty jsi ale kvítko. Sedni. Neviděl jsi mýho malýho kocourka? Tak je hodný. Gustavsone. Petsone. Petsone, co tady děláš? Ach tak, vím, no. Neviděl jsi Fiškuse, mýho kocourka? Utekl ti? Petsone, Petsone, domácí zvířata potřebují přísnou výchovu. No jo, ty se vyznáš. Ještě ho musím vycvičit. Tak se měj! Hopo! Hopo! Neutíkej! No tak! Hopo! Fiškusi! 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 Tady jsem, Petsone! Petsone, tady! Petsone!
Fiškusi. Málem jsem přišel o život. Chci zpátky domů a už nikdy neodejdu. Fiškusi, venku není nic, čeho by ses měl bát. Koukni. No. Jo, Gustavsonův pes. Už je pryč. Řekl bych, že nemá rád malé kocourky. Víš, když ho nebudeš moc rozčilovat, tak tě snad nesežere. Je tu mnoho hezkých věcí, které můžeš objevovat. A co budeš dělat ty? Sednu si sem a budu tě sledovat. Petsone, co je tohle? To je pružina. Může se na tom skákat? Můžeš to klidně vyzkoušet. Nic se nestalo. A co je tohle? To je metlička na sníh. Tu potřebuje máš v zimě. Ne, s tou se dá utlouct šlehačka. Chudák šlehačka. To musí bolet. Ne, to je šlehačka, co se potom dává na narozeninové dorty. Narozeninový dort? Jo, upečeme narozeninový dort. Ale vždyť dneska nemáš narozeniny. To přece nemůžeš vědět. Tak tedy všechno nejlepší. Jo, jupí, jupí. A to si říkal, že takový dort neexistuje. Palačinkový dort? Do dnešního dne taky nebyl. Tohle je tvůj úplně první vynález. Petsone? No, Fiškusi. Jak často má člověk narozeniny? Jen jednou za rok. Věděl jsi, že já mám narozeniny 3x za rok? Ne. I ty máš narozeniny jen jednou za rok. Petsone. Nebuď takový. Věř mi, že ano. Tak 2x. Prosím. Ty jsi ale potvůrka, no dobře, 2x. Jo. To zní opravdu hrozně. Jo, jako obrovská nestvůra. No ty jsi ale pěkný kohout. Gustavsone! Gustavsone! Pro pána Bedo, ty jsi mě vyděsila. Do lesní ovoce jsem nazbírala pro tebe. Děkuju. K čemu tady máš ten sekáček? Myslíš, že se tam vejde? Gustavsone, snad není na toho kohouta. To je. Ne. Ale ano. Ne, to neuděláš. Opovaž se. Fiškusi. Fiškusi. Jsi nahoře? Přijdeš dolů na snídani? Ty už zase jíš čokoládový puding? Chceš něco vědět? Čokoládový puding k snídani není vůbec zdravý.
Ale je velmi dobrý. Ale není zdravý. Petsone, víš ty co? Co? Dnes mám narozeniny. Už zase? Dvakrát za rok. Sám si to říkal. Hned po sobě, měl si je včera. Tak to zase budeme muset upéct narozeninový dort. To jo, palačinkový dort. Mléko, cukr, sůl, maslo, více. Ty jsi spotřeboval mouku? Já jsem mouku nikdy nepotřeboval. Tak to jsem ji musel spotřebovat já. Mouka, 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 mouka. Mouko, mouko, kde pak jsi? Asi budu muset zajet na kole do města a koupit ji. Počkej tady. Nebude to dlouho trvat. Ale vrať se brzy. Ty jsi prokousal díry do kola? Já přece neprokousávám kola. Tak se to nejspíš muselo stát mně. Vezmu si nářadí z kůlny, opravím ty kola a pojedu do města. Tam koupím mouku, abychom mohli upéct palačinkový dort. Píšku si. Petsone? Nezašantročil jsi někam klíče? Ještě nikdy jsem klíče nestratil. Tak jsem to nejspíš musel být já. No pojď. Jak ho jenom dostaneme ven? Už vím. Mohl bych připevnit háček na dlouhý klacek a tak ten klíč vylovit. Najdeš prosím nějaký dlouhý klacek? Mám miliony klacků. Na půdě kůlny mám rybářský prut. S ním budeme moct klíč ze studny vylovit. A jak se tam chceš dostat? Vždyť klíč od kůlny je ve studni. Já vím. Musím sehnat žebřík, který je hned za kůlnou. A pak můžu prolézt dírou ve střeše. No tak, na co čekáš? To je Gustavsonův bík. Je celkem nebezpečný. Jestli si vezmu ten žebřík, vzbudím ho a bude vzteklý. A teď? No, tak napadá ti něco? Findusi, jsi dobrý bíčí zápasník? Já? Jo. Ještě jsem s žádným bíkem nikdy nebojoval. Narozeniny jdou celkem dobře oslavit i bez narozeninového dortu. Ne, to nejde. No.
No jo, pro palačinkový dort s tím bíkem budu klidně udatně bojovat. To myslíš vážně? Mm-hmm. Je to nebezpečné. Jestli to uděláš, budeš muset moc dobře poslouchat, co ti budu říkat. Mm-hmm. No dobře. Víci se velmi rozuří. Pojď sem. Když jim někdo zamává červeným šátkem pod nosem. Víš, jak se to dělá? Olé! Ha, Toro, olé, olé! Olé! Tahle hudba rozhodně probudí i mrtvé. Olé! Olé! Toro! To byla brnkačka. Fišku si za tebou. Otoč se. Bík, probudil se. Fišku si utíkej. Utíkej, jak nejrychleji dokážeš. Toro! Toro! Fišku si, mám ten žebřík. Běž pryč. Pojď zpátky. Toro! Olé! Fišku si, nedělej hlouposti! Fišku si! Nech mě být! Prolez pod tím plotem! Nech mě! Tady, tudy! Fišku si, zůstaň stát! Tady jsi v bezpečí! Fišku si! Zadrž! Petsone? Petsone! Hurá, hurá, Petsone, my jsme to zvládli! Zbláznil ses, měl si toho býka na chvíli zabavit a ne vsadit Fiškusu v maličký život. Měl bys taky zkusit mě někdy poslechnout, jen se na mě podívej! No podívej se! No proč, proč? Proč? Proč jsi sem postavil ten koš? Ale já jsem tam ten koš přece nepostavil. Tak jsem to musel být já. Fiškusi, existují věci, které mohou být velmi nebezpečné. Měl bys na mě být spíš hrdý. Stejně jsem toho býka porazil. Já malý kocourek, úplně sám. Fiškusi. Já jsem na tebe pyšný. To není pravda. Jen to teď tak říkáš. Ne, opravdu. Opravdu jsem na tebe pyšný. A jak? Tak moc, jako starý Petson ještě nikdy na nikoho nebyl. Pojď. No pojď sem. Nech se obejmout. Petsone! Odteď. Už nejsi malý kocourek. Je s tebe dospělý kocour. Viděl jsi, jak jsem to tomu býkovi nandal? Jako opravdický španělský toreador. Olé! Olé!
Jo, Olé! Každý toreador by na tebe jistě žárlil. Olé! Olé! Toro! Toro, olé! A vlastně, to vypadalo i celkem vtipně. Olé, olé, olé! Mohl bych to i vyučovat. Tak, musím to teď uklidit. Než budeme vyrábět palačinkový dort. Jo, palačinkový dort. Jo. Jaká škoda, neudrží si štíhlou linii. Jo. Bez mouky nic neupečeš, hledat musíš, než to spleteš. Hledám tady, hledám tam, ještě ředí někde mám. Možná bude někde v kůlně, tak si na to posvítíme, jo. Musíme se snažit víc, jinak nebudem mít nic. Musíme se snažit víc. Jinak nebudem mít nic. Musíme teď hledat žebřík, ale pozor, je tam náš vík. Skoro jim to dnes nevyšlo, Fišku se to hned praštilo. Nakonec ho Fišku střemoh, protože je vík jen lenoch. Lenoch. Čata, čata. Na rozdíl moje nejsou nic, obřádelé však jsou víc. Jsou víc. Na rozdíl tvoje nejsou nic, ja. Přátelé však jsou víc. Na rozdíl tvoje nejsou nic, přátelé však jsou víc. Na rozdíl tvoje nejsou nic, přátelé však jsou víc. Když je kolem mě až příliš hluku, musím si dát něco hrozně sladkého. To je dobré na nervy. Petsone, vzala si poslední kousek. Můžu jíst, co chci. A nikdy z toho nestlousnu. Jen mé oblečení se nějak zmenšuje. Dobře. Nacpej do sebe celý narozeninový dort. Dělej, tak jo, vem. To nejde, Fišku, si. Je náš host. Cože? Od včerejška vlastním kohouta, toho Gustafsonova. Chtěl z něj uvařit polévku z tak krásného kohouta. Ale docela dost vyřvává. Vlastně hodně vyřvává. Fakt hodně. Slyšela jsi to? Má toho kohouta. A to nemá ani peří. To je nespravedlivé. Petsone, řekni Bedě, aby toho kohouta příště vzala sebou. Budu si mít s kým hrát. Proč ne? Bedo, nechtěla bys toho kohouta vzít příště s sebou? Ráda. Yes, we'll be dancing here, right here, right here. Au! Oříšek. Au.
Těžko si, doufám, že tu po okolí nestřílíš kamínkama. Ještě nikdy jsem s kamínkama nestřílel. Ani s lískovými oříšky? No, no, no. Takže ty si myslíš, že jsem to musel být já sám, ha? Aha. Pecone, byla u tebe dnes v noci taky ta liška? Žádná tu nebyla. Ta prokletá zlodějka slepic. Dávej si pozor, třeba přijde i k tobě a taky ti šlohne slepici. No dělej si starosti, my už se o své slepice postaráme. Ale jak? Vždyť ty ani nemáš pořádného loveckého psa. Nebo si snad myslíš, že ta tvoje kočička na mazlení by zvládla odehnat slišku? I slepice se smějí. Varoval jsem tě. Tak se měj. Hapo! K noze! Hapo! Kočička? Já jsem veliký kocour. Už jsem dokonce porazil tvýho býka. Přesně. Tak, Gustavsone, ty si myslíš, že k nám dnes v noci přijde liška? Tak to je dneska raději zamkneme dovnitř do kurníku. Vždyť ten ani nejde pořádně zavřít. Mám lepší nápad. Konečně máme pořádný ubytování. A že už bylo na čase. Kdy ta liška přijde? Ne. A ty? Ty budeš mít hlídku tady vevnitř. Cože, já? Ne. Já? Já tady vevnitř nezůstanu. Měli bychom zamknout toho hloupého Gustavsona. Chlapovi se zbraním nevěřím vůbec nic. Prohlásil kocour s prakem. Ale to je něco úplně jinýho. Lišky se nesmí střílet. Ty se musí obelstít. Tak já to dělám úplně vždycky. Máš pravdu, fišku si. Musíme vymyslet něco, jak tu lišku zaženeme pryč. Musí ztratit chuť na naše slepice. No. Mám nápad. Máme doma nějaký pepř? No jasně, že máme doma pepř. Takže vyrobíme slepici. Slepici? Slepici. Tenhle balónek bude uvnitř slepice. Tak, až dnes v noci k nám přijde liška. Objeví slepici. Zakousne se do ní. A bude mít nos plný pepře. Takže bude muset pčíkat. A taky zajde chuť na naše slepice. A to je konec příběhu. Teda, ty máš ale nápady. To jo. Teď už jen potřebujeme trochu peří. Nemáš nějaké? Já jsem kocour. Nikdy jsem peří neměl. No, tak se zeptej slepic. Peří? Kde chcete sehnat peří? Kdo by je tak měl na rozdávání? Ty chceš moje peří? Ne, to v žádném případě! Chceš radši, aby tě liška sežrala? Jo, radši budu mrtvá a pěkná, než živá a oškubaná. Chcete slyšet vtip? Přijde liška ráno v 6 do kurníku a zakřičí ven z peří. Moc vtipné. No dobře, ale na nejvýš 2 peří.
peříčka? 20. 5? Dobře, 10, ale od obou. Tak, teď ještě pepřovou náplň. Foukej víc, Petsone, víc. Co pak je? Tak, tady je to na dobrém místě. Ale nemělo by tam být těch petard o něco víc? Máš rád, když to dám musí, co? No, jen myslím na ty slepice. Samozřejmě. Můžeme těch petard trochu přidat. Tak jo, ještě jsou nějaký v kůně. Pro případ, že bude mít špatný sluch. Bum. Bum, bum, bum. Bum, bum. Tak. Tak. Pěk, pěk. Pepřová slepice a pořádnej ohňostroj, to by mělo snad na zahnání ty lišky postačit. Nemyslíš, Piškusi? Lišky jsou dost hloupí. Neměli bychom jí postrašit? Postrašit? Petsone, kde jsi? Tak Fiško si pojď. Teď se můžeš projet na lanovce. Jo, jedeme. Musíš mi dát pořádný šťouchanec. Počkej. Počkej. Nejdřív z tebe musíme udělat pořádný strašidlo. Jo, ale rychle. Jedem. Nekrať nám slepice. Bolí tě něco? Ne, ne. Všechno je v pořádku. Tak znova. Jedem. Jubí. Ahoj, Petsone. Ahoj, Bedo. Jubí. Fiškusy, co to tu vyvádíš? Fiškus bude dnes v noci hlídat slepice. Myslíš jako strašidlo? Jo. Gustavson povídal, že jedna liška je dnes na lovu. Jestli opravdu přijde, musí jí Fiškus odehnat. Třeba taky ne. Podívej, koho jsem vzala sebou. Pojď. Ty na vaše slepice dá pozor. Bedo, já nevím, jestli ho budeme potřebovat. Doteď jsme si vystačili sami. Ale ano, ano. Ale potřebujete ho. Určitě ho potřebujete. Kohout? A jakej? Pane bože, vždyť já vypadám příšerně. Mé nejkrásnější peří je pryč. Není to tak hrozný? Nedělej si starosti, já se o něj postarám. I když jsem oškubaná, vypadám pořád líp než ty. Skvělý. Hurá, konečně mám pořádnýho kamaráda na hraní. No? Já už budu muset jít. Jdu ještě za nemocným Sundbergem. Ten má vždycky moc dobré škvarky. Tak ať se vám s kohoutem daří. Díky, Bedo. Nemusel by tolik řvát, nebo nám tu lišku zažene. Ale vždyť to přece chceme zahnat lišku.
Já ji chci zahnat. Zahnat sám. Hmm? No tak s tebou. Tak slepičky, čas jít spát. Do peřin. Běžte šup šup. Vy dvě taky. Šup do peřin. Persone, mohl bys mi ještě jednou říct, jak to uděláme? Takže, až budeme spát, přijde liška, narazí na pepřovou slepici, kousne do ní a tam vybouchne. My se přitom probudíme, já zapálím šňůru, ty se chytneš lanovky a zařveš. Nekrať nám ty slepice! A pak se ta liška ztratí a už se nikdy nevrátí. Přesně. Takhle to uděláme. Já. Persone, myslím, že tam něco je. Persone, vstávej. Spuď se. Vstávej. Šš. Šš. Tam venku něco je. Pojď. Vidíš ji? To je malinká. A podívej, kula. Jo, možná proto krade slepice, protože nedokáže chytit zajíce. Ne, nedělej to! Skoro jsme ji měli. Jo. Ale vypadala tak vystrašeně. Kdyby ten ohňostroj vybouchl, určitě by jí trefil šlák. Jo. Bylo mi jí taky líto. Jenom je velká škoda, že jsme nezapálili ten ohňostroj. Že jsem se nemohl projet na té lanovce. No jo. Tak třeba příště. Hapok, noze. Kde jen vězí ta zlodějka slepic? Kde vězí? Hapo, mohl bys dávat pozor na to, kam mě vedeš? Hledej. Hledej, najdi. Fajn. Hledej. Hodný pes. No tak, hledej. Hapo, k noze. No, a sedni. Hapo, vždyť to není. Tohle není liška. Krucinál, Hapo, z tebe snad nikdy nebude lovecký pes. Co? Poplach, Petsone. Ještě si? Poplach. Petsone, poplach. Petsone. Pěško si, už jdu. Hapši. Pomoc, pomoc. Pěško si, už jdu. Pomoc.
Nebudeš lovit lišky! Už běžím! Hapo, pojď sem! Hapo, počkej přece! Nenechávej mě samotnýho! Prosím! Hej! Ne, pojď! Běž, odsud! Ča! Gustavsona taky. Pojď, jdeme slavit. To se ti vážně povedlo. Jo, povedlo. Skvělý, a teď si můžu něco přát. Přeju si narozeniny, palečinkovej dort, čokoládový puding a obrovský ohňostroj. Ach, to přece nic nebylo. Můj kohout, to je pravý hrdina. A tvůj kohout? Prosím, od kdy? Můj kohout nám zachránil život. Přestaň kdákat nesmysly. Najednou sem vběhla ta obrovská divoká liška. Co tady tak nahlas kdákáte? Můj kohout se na ní vrhl. Můj kohout jí klovnul tak silně do ocasu, že se hned rozběhla pryč. Jo, to udělal. Je to takový hrdina, můj kohout. Než jsem doběhl do kuchyně, ten kohout už lišku odehnal. Já jsem chtěl být hrdina. Skvělý, ty chlubile. Byla to ubohá malá lištička. Vždyť kulhala. Zahnali by jí dokonce i brouci. Ale ti fiškusy. A navíc nám převrhl čokoládový puding. Ten výborný puding. Všechno jen kvůli těm hloupým slepicím. Fiškusy. Fiškusi, kohout kokrhá. Je čas vstávat. Persone? Ach jo, vždycky ho vzbudí ten pitomej kohout. Kohoutovi děláš snídani a já vyhladovím. Dobré ráno, fiškusi. Taky tě připravím snídani. Pro mě si červy nikdy nevyhrabal. Ty červy přece nikdy nejíš. A odkud to víš? Vždyť ses mě ani nezeptal. No jo. Nafuko! Nech mě pít! Fiškus ale umí běhat rychle. Ten to teda Fiškusovi nandal. Jo, a jak? Fiškusi! Snídaně je hotová. Vyhrabal jsem ti několik překrásných červíků. A ty můžeš dát tomu kohoutovi. Ale dí, Fiškusi. A? To byly moje červy! Vždyť si je nechtěl. Hm.
No. No. No, vidíš, ty jsi šikovná. No, ty jsi šikovná. Tak hezky a pomalučku. Tak. No. Tak ještě ty. Taky. Hapo, přestaňte tam potulovat. Z tebe nikdy nebude užitečný lovecký pes. Nedělej divadlo kvůli malému bebíčku. Pojď. A hledej. Viděl jsi to, zvíře? Běž, hledej. No pojď. No to snad není. No. Hapo, řekl jsem ti, abys... No, jen za ním pěkně běž. To je správně. Neslyšel jsi? Jen běž k tomu svýmu Gustafsonovi. Co to s tebou je? A co to máš na té tlapce? Hapo! Našel jsi něco? Pojď sem! Nemáš to s Gustafsonem lehký, viď? Kde jen zasvězíš, ty holomku? Hapo, k noze! Počkej! Tady, aby to vypadalo, že si něco chytil. Hapo! Hapo! Pravděpodobně si zas nic nechytil. Ty, pojdiš k ničemu. Jdu domů. Jdu domů! No tak, já jsem přece s Petsonem tak šťastný. A nenechám si to od nikoho sebrat. A už vůbec ne o toho hloupýho kohouta. Kdyby mi donesli lišku, nebo aspoň králíka. Ale ty? Ty mi neseš mrkev. Mám pro tebe zprávu. Od Petsona. Onemocná z toho tvýho kokrhání. Od zítřka může kohout kokrhat 1 minutu ráno a 1 minutu večer. Jinak skončí v polívce. Tak. Co? Jen minutu? Opravdový kohout musí kokrhat déle. Minutu ráno, minutu večer, jinak skončí v polívce. Vyškusy, zaspali jsme, vstávat. Fiškusi, vstávej, zaspali jsme. Koho dneska nekokrhal? Vůbec ne? Ne, vůbec. Kde vůbec je? A kde jsou slepice? Kde je kohout? Už to nemohl dál vydržet. Utekl. Ty
jen tak, jako orel. A on mi bude tak chybět. Proč tobě? To mně bude chybět. Co to vdákaj? On odjel. Odjel? Jak? Odletěl. Správně, kohout má mít svou hrdost. Odletěl? Musím ho jít hledat. Kohoute! Kohoute! Nemáš ponětí, proč by mohl odletět? Je to všechno moje vina. Cože? Jen proto, že jste si nerozuměli? To je přece hloupost. Ne, ale... Co jsi provedl? Já jsem kohoutovi trochu lhal. Řekl jsem mu, že si z toho kokrhání onemocnil. A smí kokrhat jen krátce dvakrát denně. A že mu vzkazuješ, že jestli neposlechne, tak skončí v polívce. Je mi to tak líto, Petsone. To od tebe nebylo moc hezké, Fiškusi. Vůbec ne. A teď? Stydíš se? Já bych se styděl. Fiškusi, ale jdi ty potvůrko. Ten kohout byl o tolik lepší než já. Vypadal skvěle a uměl tak dobře kokrhat, což já vůbec neumím. Měl jsem strach, aby to neměl radši než mě. Fiškusi, já tě budu mít rád pořád. Je mi jedno, co umíš nebo ne. Bez tebe bych byl úplně sám. Pojď ke mně. My dva k sobě patříme jako máma a jako táta a jako máma a ne, táta. Nejlepší jako... kamarádi? Ano. Přesně. Jako nejlepší kamarádi. Fiškusi, přátelství je něco jiného než palačinkový dort. Když rozdělíš dort, je ho méně. Ale pokud se rozdělíš o přátelství, bude ho pořád víc. Řekněte, neutekl vám kohout? Jo. Jo. Takže to byl on. Totiž k Svenssonům dnes v noci přiletěl kohout, ale oni už jednoho mají. Takže ho odvezli ke Gustafsonovi. Takže teď skončí v polívce. Ne, to neskončí. No, myslím, že bychom tam měli vyrazit. Polévka. Jemně nasekaný pórek, celer mám, svazek petrželky a jednu čerstvou slepici. To bychom měli. Já tě slyším! Nemysli si, že mě to baví. Ne. Musím ji dobrousit.
jen se koukni. Tak. Ne, ne, ne. Ještě jednou. Nabrouším ji ještě jednou. Tak pojď, utíkej. Svobodu nebo polívku? Pojď. Co to tu děláš? Běž, běž onem pryč. Ten je nevychovaný. Je mi to líto, kohoute. Ale přišel bych s tebe o rozum. Radši dobrou polívku, než špatnýho kohouta. Ne! Petsone, řekni mu, že ten kohout není špatný, jen je někdy hlučný, ale to přece není důvod ho uvařit. Gustavsone. Co mám ale dělat? Nemůžu ho vůbec vystát. Beda taky a ty, Petsone, ho taky nemůžeš vystát. Co? Ale vždyť jsme s kohoutem nejlepší přátelé. I nejlepší kamarádi se někdy trošku dohadují, ne? Ne! A? Není zpěv mého přítele velkolepý? Ne! Všechno dobré bude lepší. Když se dělíš? Někdy pilou, někdy nožem. Když se dělíš, je vše lepší. Lásku jistě i přátelství můžeš i ty někdy mít. Čokopudink nebo postel, rozdělíš se, když jsi přítel. To je pravda. Když se dělíš, je vše lepší. Vše, co mám, si nenechám, rozdělím se, nejsem sám. Vše, co dáme ostatním, vrátí se nám ve větším. Když se dělíš, je vše lepší. Toro! Lásku i to přátelství můžeš i ty někdy mít. Bože, já se to nevím. V českém znění Jan Vlasák, Matěj Havelka, Milan Slepička, Eva Miláčková, Libor Bouček, Hana Igonda Ševčíková, Roman Hájek, Martin Kubačák, Kateřina Lojdová, Mariana Franclová, Adam Ipser, Rozálie Jančíková a další. Překlad Anna Marie Jurková, zvuk Pavel Špatný, produkce Zuzana Zahradníková, vedoucí výroby Hana Všolková, dialogy a režie českého znění Miriam Chytilová. Pro Vapet Production vyrobilo AV Studio Praha. Producent české verze Stanislav Šolek. Čau,
Thank you.